Kralupy s podzimem krásný, jen na málo místech při procházce či projížďce městem neuvidíte v akci stavební techniku a řemeslníky mnoha profesí. Každé dokončené dílo, když je předáno k užívání občanům města, tak potěší. Pátek 4. října byla osazena zbrusunová lávka pro pěší a cyklisty u fotbalového hřiště v Olších. Ovšem tento pro Kralupany potěšitelný moment se neobešel bez určitých procesních komplikací. Čerpáme na stavbu tuto lávky dotace z ministerstva financí a tam jsou jasné dané podmínky, že se to musí soutěžit. My jsme to bohužel museli vypsat na třikrát, protože do prvních dvou výběrových řízení se nám přihlásily pouze dvě firmy, což nestačí. Tudíž se to protáhlo, dá se říct, o dva měsíce začátek realizace té akce. Dvě nové lávky přes Zákulanský potok jsou řešeny po architektonické stránce nezvykle. Jaká hlavní motivace vás k tomuto rozhodnutí vedla? Tak lávky byly v havarijním stavu, obě dvě, byly na ně špatný posudek od statika a museli se vyměnit. Dlouho jsme přemýšleli, jestli to máme udělat klasickou cestou, položíme mostovku betonovou a uděláme betonovou lávku. Pak jsme si řekli, že přece jenom ty potoky jsou v Kralupech docela významný krajinný prvek a že bychom to měli nějak okrášlit, takže jsme vymysleli s panem inženýrem Kaňkou řešení dřevěných lávek a zase jsme nechtěli, aby byla každá stejná, takže tato bude zastřešená, tamta není zastřešená a je to spíš proto, aby to byl takový nový prvek. Jaké další investiční akce nás ve městě ještě před koncem roku čekají? V současné době probíhá rekonstrukce Karzovy komunikace, kde se předtím také se to trošku pozdrželo, protože se tam musel měnit předtím plyn. Dále technické služby dělají celkové rekonstrukce komunikace Makarenková a Tylová, kde se jich začalo frézovat. Dále je rozdělána obnova chodníku za panelákovými domy na Cukrovaru, kde ten starý betonový chodník, který teď utrpěl povodněmi, tak bude taky udělaný nový. Dále bude rekonstruován chodník od nemocnice ke zvláštní škole přes park celý a měli bychom mít příští týden potvrzeny finance od ministerstva dopravy na povodňové akce a měli bychom ještě do konce roku zrekonstruovat všechny komunikace, které byly poškozeny povodněmi, zhruba za 10 milionů korun. A s rozsáhlejší a delší dobu připravovanou rekonstrukcí pozemních komunikací v Lobečku to vypadá jak? Ano, v Lobečku se již předalo staveniště v pondělí a začne rekonstrukce komunikací Ivana Olbrachta, třídy Legií a Revoluční. Tato akce je financována ze Státního fondu životního prostředí, kde jsme získali dotace. Jaká omezení v souvislosti s právě probíhajícími rekonstrukcemi komunikací v Lobečku občany města čekají? Od 7. října do 31. října bude probíhat úplná uzavírka místních komunikací Tylova a Makarenkova z důvodu souvislé údržby a obnovy povrchu komunikací po rekonstrukci plynovodu a teplovodu. V rámci akce Chodníky a parkovací stání probíhá od 1. října do 31.12. úplná uzavírka místní komunikace Ivana Olbrachta. Karsova ulice v Lobečku bude rekonstruována ve dvou etapách. První bude uzavřena jižní část ulice, a to v době od 26. srpna do 15. listopadu 2013. Ve druhé etapě to bude severní část. Předpokládaná doba uzavírky je od 15. září do 30. listopadu 2013.